Na dvou rozdílných planetách žili dva mimozemšťané, Amé a Dargon. Dargon miluje Amé, ale neumí k ní vyjádřit lásku. Ahoj. Jaký ahoj? Ty jsi měl ten prdící polštářek na židli? Ne. A kdo jiný by to asi byl? Co třeba ty tvoje kamarádky, kde já jsem viděla, jak tě dost ošklivě pomlouvej. My byli domluvené. Fajn, byl jsem to já, lituju toho, promiň. Dobře, v pohodě. Ty máš strach ze tmy? Co tady děláš? Ano, jak jsi mohl všimnout, mám strach ze tmy, ale nikomu to prosím neříkej. Ale za něco. A za co? Budeš se mnou jít před lidma. Tak fajn. Tak já už asi půjdu. Další den šla Amé do školy s Dargonem a všechny tím udivila. Proč se kamarádíš s takovým loserem? A proč ne? Nechtěla bys ke mně domů? Jo, jasně. Vítej u mě, chovej se to jako doma. Díky. Nechceš něco zahrát? Jo, klidně. Didn't before, and all I've seen since 18 hours ago is green eyes and freckles and your smile in the back of my mind, making me feel like I just wanna.